Dobrý den, jsme žáci 9. třídy základní škole v Lužicích. A Pavle, co tady fotíme? Dneska fotíme krojový kalendář, jak už je zvykem pro 9. třídu v Lužicích. Máme velmi nádherné kroje a všichni si to velmi užíváme. Krojový kalendář žáků 9. třídy v Lužicích je již tradiční záležitostí. Každý rok deváťáci dostanou příležitost obléci si kroj, vyzkoušet si v něm chodit a také pózovat. Focení organizuje obec Lužice společně se základní školou. Jsme velice rádi, že máme velkou podporu jak v obci, tak u pana ředitele. Letos máme velké překvapení, protože paní učitelka třídní, která se měla fotit, na poslední chvíli nemohla, takže jsme přemluvili opravdu pana ředitele, který má tu čest poprvé se s námi fotit. Je to 5. ročník a konečně máme toho pana ředitele v kroji a děcka jsou strašně rádi a my samozřejmě taky. Ten nápad vznikl před 5 lety, kdy moje nejstarší dcera vycházela 9. třídu a měla začít chodit v kroji. Bylo to takové zvláštní, protože tam neměla moc kamarády, nevěděla, jak se do toho pustit, navíc byl tady docela velký odliv dětí z kroje, vypadalo to, že snad ani hody nebudou, prostě bylo to úplně na ústupu a zapojili jsme všechny mozkové buňky a vymysleli tady tuto akci, že bychom eventuálně přilákali ty děti do toho kroje tím, že jim vlastně půjčíme zadarmo ten kroj, vyzkouší si to, jaké to je jít v tom kroji, jaké z toho mají pocity. Navíc prostě taková ta památka, že opravdu jsme z Podluží a máme tady ten kroj, máme tady to bohatství, že to zkusíme. Je pravda, že třeba z toho prvního ročníku až později přišla další děvčica do kroje, ale už jenom to, že když se zeptám každý rok pana ředitele, jak to vidíš, jak to tam vypadá v té další třídě, mají o to zájem, tak a on mě odpoví, neváhej, už se na ně na to nikdy neptej, protože to už je tradice a oni se na to těší, oni chtějí. A že potom postupně třeba ty děcka do toho kroje opravdu jdou, je to třeba za 2, za 3 roky, ale prostě jdou. A to je to nejvíc, co od toho my čekáme. Jakého jste letos zvolili fotografa? Letos máme Vojtu Sprošánek, už loni nám poprvé fotil kalendář, předtím to byl Jirka Kosík. Samozřejmě jsou to úžasní osvědčení fotografové, kteří mají skvělé nápady a jsme za to moc rádi, že nám věnují ten svůj čas. Super. Takové focení v kroji dá jednomu zabrat. A nejen focení, ale také přípravy, oblékání do krojů, na to byl potřeba celý tým. V letošním roce přijal nabídku na focení kalendáře pan Vojtěch Sukup, který se focení věnuje okolo 10 let, srší nápady a má skvělé oko. A focení krojů, tak to je jeho parketa, sám je totiž členem chasy v Prušánkách. Tak můžeme, 3, 2, 1, teď, pojďte. Pojďte, zpomal. Super. A jak si focení užili deváťáci? Pavli, ty máš kroj poprvé? Ano. Jak se v něm cítíš, nebo jak jsi se cítila v okamžiku, kdy jsi ho oblíkla? Tak ze začátku to byl takový nezvyk a mě to docela táhlo a teď už si zvykám docela. Takže je to lepší. Byl to taky lepší pocit, že mám kroj, obzvlášť poprvé, ale jak to bylo dobré. Pavle, ty máš kroj na sobě poprvé? Ano. Jak se v něm cítíš? Když jsi se oblíkl, tak co to pro tebe znamenalo? Bylo to takové zajímavé, že je za tím vlastně strašně moc kultury a je to taky náš tradice, je to naše tradice víceméně. Bylo to velmi zajímavé teda, ale i náročné, je v tom horko venku a oblíkat to bylo složité. Jak se ti chodí na podpatkách? Celkem jednoduše náhodou, co se divím, ale bolí mě v tom nikdy nártno. Takže co, trošku tě to navnadilo na to, aby jsi šel do krojované chasy? Ano, upřímně mi to napadlo. Možná příští rok bych šel v kroji. A my přejeme, ať se kalendář vydaří a ať má chasa z Lužic co nejvíce nových členů.